Rally je nádherný, ale šeradně nebezpečný sport. A není nebezpečný jenom pro jezdce a spolujezdce nebo diváky. Může být taky nebezpečný pro normálního člověka, který se k rally jenom přichomejtne. Ale není to úplně normální člověk, je to ve většině případů takový člověk, který mezi ušima nemá mozek. Ale i o tom je třeba se bavit, protože když ty jako normální fanoušek takového člověka rozeznáš, tak můžeš odvrátit jednu velkou tragédii. Točíme se v kruhu. Vždycky se stane nějaká tragédie. Ideálně to skončí tak, že z toho všichni vyváznou se zraněním. V horším případě z toho skončí lidi, kteří už po vlastních nevodejdou. A všichni si řeknou: Aha, Reli je nebezpečný. A začneme se zase chovat, začneme poslouchat traťáky, začneme si stoupat na místa, které jsou určené k tomu, abyste tam jako divák stál a pak se to pozvolna začíná tak nějak rozplejtat a skončíte u toho, že vidíte na internetu záběry, které jsou přímo za zatáčkou. Představte si, že od vás ke mně jde silnice, tady se zatáčí sem a já si jako divák stoupnu přesně před vás a natáčím si vás. Což je úplně nejdeblnější místo, kde můžete reálně stát. Protože auta, rally auta, se občas pokazí. Občas se zablokují brzdy, občas to prostě jenom neodhadnete. Občas se blbej rozpis a občas skončíte s upadnutým kolem. A ve chvíli, kdy vy jako divák se takhle koukáte na to rally auto, a už jenom vidíte, že letí naproti vám, tak máte sakra málo času na to zareagovat. Na těchto místech můžou z nějakého důvodu stát lidi, kteří mají tohle. Tohle je moje nesmrtelná vesta ze East African Safari Rally Classic. Nesmrtelná vesta znamená, že jste fotograf a spolíháte na to, že fotografovi se nikdy nic nestane. Na internetu koluje nekonečně záběrů, že kameraman nebo fotograf z toho vždycky vyjde nějakým způsobem zázračně. Ale ani to, že máš tuhle krásnou nesmrtelnou vestu, neznamená, že si můžeš dělat, co chceš, protože ta fyzika platí i pro tebe. Hlavní pravidlo pro relief fanouška je nikdy si nesedáš prostýho důvodu. Auto, který váží něco přes tonu, jede 150 km za hodinu, si může dostat na místa, o kterých si myslíš, že se tam dostat nemůže. Ukázalo se to několikrát a občas se to ukáže jako fatální záležitost, protože i když seš na vysoký zítce nebo někde, tak to auto se může odrazit a přeletět. Stejně tak, i rovinky jsou nebezpečné místo, jak už jsem říkal. Rally auto je mechanická záležitost. Váží něco přes tunu a lítá přes 150 km za hodinu. Když jedeš po rovince a nedo, že se ti něco stane, tak může to být, že narazíš jedním kolem na nějaký hrbol a odejde ti podvozek. A to auto je neovladatelný a letí si v podstatě tam, kam uzná za vhodný. A to znamená, že když sedíš u rovinky a říkáš si, že to je v pohodě, máš tam rozložený piknik a najednou vidíš, jak na tebe letí auto, tak neuděláš prd. Když stojíš, tak máš alespoň nějakou šanci utéct. Jestli chodíš na rally, Nesedej si. A když už si budeš chtít za každou cenu sednout, tak si najdi něco, co to tu nový auto zastaví. Úplně ideální je stát na vyvýšeném místě za jedním až dvěma stromama to je místo, u kterého si můžeš být jistý. Ale nemusíš nad tím přemýšlet. Totiž na relí máš vytyčený divácký zóny, který za tebe vymyslel někdo jiný. Někdo, kdo ví, jak funguje bezpečnost relí. A proto tam máš spoustu cedulek, ve kterých je napsáno, tady nemáš co dělat. Existuje spousta lidí, kteří si říkají, a to je jenom doporučení vlezou tam a ve chvíli, kdy tam vlezete, tak to znamená dvě věci. Buď se ta stage prostě zruší, protože když to projede bezpečák a vidí nějakýho blbečka tam, tak tam nemůžu pustit auta. A nebo budete tak blbí, že si tam vlezete až po tom, co to projedou tyhle auta a stane se něco špatného. Ale to se pořád bavíme o tom, že jste divák, který má mezi ušima mozek. Upřímně na rally nerespektuju jednu věc a to je chlast. Sorry, ale prostě jako divák by si neměl chlastat. Pak z toho vznikají tyhle věci. A ano, sice v legendární skupině B se DAF před rally autem rozevíral, ale dneska to tak prostě nefunguje. A nefunguje to z jednoho dobrýho důvodu, protože se tam umíralo. A neříkám, že by si neměl dát jedno pivko, dvě pivka. Ale jsou fanoušci, kteří se jezdí na rally vylejt jako hovada. Je milion lepších míst, kde se můžeš vylejt, než tam, kde jezdí auta, než tam, kde šíleně rychle jezdí auta, které jsou na jejich limitu. A to znamená, že se takhle to auto přes ten limit může dostat, může to být limit řidiče, může to být limit mechaniky, může to být limit pneumatik, cokoliv. Pravděpodobně si pamatujete tuhle absolutně nepochopitelnou záležitost z minulého Chorvatska, kdy se pár fanoušků rozhodlo, že nejlepší místo, kde by se mohli hádat, je ta silnice za horizontem, kde jezdí ty rally auta. Jenom o pár vteřin, díky tomu, že traťáci byli příčetní a všechny dostali ztratě, se nestala tragédie. Představte si, co by se stalo, kdyby tam ty traťáci nebyli a borci se tam jako prali dál. Ale i když chlastáš, tak to může být relativně nebezpečný. A není to tak nebezpečný, jako když mezi ušima nemáš mozek. Historicky se stalo. Několikrát sam jsem to zažil, že máš uzavírku. A do uzavírky ti přijede takovej namyšlený chlapík, který jede na chatu. A existuje spoustu záznamů, existují záznamy o tom, že autobus věl do zákazu, nekonečně aut a několikrát se stala nehoda. Několikrát se stalo, že nějaký a teď si doplňte jakýkoliv prostý slovo, se rozhodl, já to projedu, nestihla si uzavřít trať a naproti vylítlo rally auto. A to je ten nejnebezpečnější typ úplného blbce. Takovýhle člověk ohrožuje sebe a ohrožuje posádku. Vys všechny tyhle záběry, které jsou neskutečně nebezpečný a který vznikly jenom kvůli tomu, že nějaký trouba seděl za volantem. Zažil jsem na jedných závodech, kdy se museli zavolat policajti, aby tomu pánovi vysvětlili, že tam je zákaz vězdu. A oni argumentují tím, no, je to je jedno, že tam jezdí auta. Představte si, že vaše mentální kapacita není tak silná, abyste byli schopni pochopit, že když vědete na trať, kde jezdí závodní auta, že vás to závodní auto nejspíš smete. A to jsou lidi, kteří jsou tam ochotní věc s rodinou. Jsou to dědové, kteří prostě jedou na chatu. A vy dost často nemáte nic jiného než prostě to, že zavoláte policajty. A nebavíme se o tom, že by se tam ten člověk nedostal. Přesně tohle se jednou řešilo na závodech do vrchu u Bečova. Když šlo o to, že ta vobíšťka měla pět kilometrů. A ty lidi jsou ochotní se do krve hrvát, ohrozit jezdce, ohrozit všechny, jenom proto, protože oni to nebudou objíždět. Je mi jasný, že tohle nebylo úplně nejzábavnější video, ale vzhledem k tomu, jak to na relí tratích poslední dobu vypadá, si myslím, že je fakt potřeba se o tom bavit. A možná, možná si někdo řekne, aha, tak já si nestoupnu před tu linii toho auta, který letí. A je to možná člověk, který si to řekne ve chvíli, kdy to auto tu kontrolu ztratí. A jestli se to povede jednomu člověku, tak tohle video za to stojí. Co ty? Jezdíš na rally? Už jsi viděl nějaký oblbce, který se pral s tím, že na rally trať prostě pojede? Napiš do komentu. A nezapomeň, klikni na odběr.